V dnešním rozhovoru bych rád přivítal pana Daniela Groupu, člověka, který je, kromě toho, že je signatář charty, profesor, politik, tak je také člověk velice pevných zásad a nenechá si nikdy zavřít ústa. A proto taky si ho vážím, protože patřil celou dobu k významným lidem, kteří se vyjadřovali opravdu s nejlepším vědomím a svědomím k tomu, co si myslí. Chtěl bych se vás zeptat tři základní otázky. První otázka. Vnímáte některé současné kroky vlády jako možné ohrožení demokracie? Nejprve řeknu, že jsem vysokoškolský učitel, nemám profesuru. Za druhé, už více než 15 let, vlastně 16 let nejsem politik. A k té vaší otázce odpovím, že v tom, co fakticky udělala vláda, zatím nespatřuji žádný krok, který by k ohrožení demokracie vedl. Podezřelé kroky, které se vláda chystala učinit, tak včas stáhla. To znamená pokus získat nějaké mimořádné pravomoci na dlouhou dobu. A myslím, že je správný postup, když si vláda bude říkat o případné prodloužení nouzového stavu po 14 dnech v parlamentu, protože musí veřejně zdůvodnit své kroky. Takže v tuto chvíli u nás, myslím si, že ohrožení demokracie nehrozí. Nemyslím si to o Maďarsku, protože tam si nechal poskytnout premiér Orbán pravomoci dlouhodobé, přímo diktátorské pravomoci. A jenom připomínám, že ve starověkém Římě diktátoři získávali tyto pravomoci pouze na půl roku. Zase ta moje hlava. Vypnul jsem si zase mikrofon. Děkuji za odpověď. Druhá otázka. Myslíte si, že opozice v parlamentu má vůbec dostatečné možnosti, jak ovlivnit navrhovaná opatření vlády a v podstatě nějakým způsobem se dostat třeba do toho stavu, kdyby byli schopni některá jejich rozhodnutí zablokovat, když vlastně koalice společně s komunisty má v parlamentu většinu? Myslím si, že opozice má poměrně značnou moc ovlivnit rozhodnutí vlády, když přichází s faktickými věcnými připomínkami, na které vláda musí reagovat. To se také ukázalo. Opozice nemá sílu zablokovat rozhodnutí činěné parlamentní většinou, tedy vládní koalicí, formální i neformální. Ale i tak opozice má poměrně značnou pravomoc. Dodávám, že považuji za zásadní chybu vlády, že v okamžiku, kdy bylo zřejmé, že se blíží krize, tak rozumná vláda by se měla snažit získat opozici na svoji stranu. To znamená opozici oslovit a začlenit ji do rozhodování. Pokus na začátku učiněn byl, opozice dala najevo vůli spolupracovat, někteří její členové byli zařazeni do krizového štábu, to je nepochybně správný postup. Ale myslím si, že prezident Babiš v této situaci, respektive předseda hnutí ANO, v této situaci měl nabídnout opozičním předsedům parlamentních stran
určitou spoluúčast i na politické rovině. Děkuji. Třetí otázka. Víte, co je to základní nepodmíněný příjem? A myslíte si, že by bylo možné jeho zavedení v praxi? My jsme na počátku 90. let uvažovali o takzvané negativní dani, která s tím nepodmíněným příjmem má cosi společného. To znamená, lidé, kteří mají příjem nad určitou úroveň, tak platí daně. Lidé, kteří jsou na úrovni toho minima, tak platí nulovou daň. A lidé, kteří jsou pod touto úrovní, tak získávají od státu prostředky na živobytí. To znamená, co si jako plat. Takový systém by mohl usnadnit nebo ušetřit peníze, které se vynakládají na provoz sociálního systému, který je komplikovaný a kde velkou část těch peněz pohltí úřednický aparát. Takovéto řešení se ukázalo tehdy neschůdné a domnívám se, že nepodmíněný příjem bude mít stejné, možná ještě mnohem větší problémy, než by měla negativní daň. Děkuji. A další otázka. Myslíte si, že státní orgány dostatečně využívají možnosti, které jim dává zákon k omezení vlivu dezinformačních webů a proti šíření propagaci ideologií, které směřují k potlačování základních lidských práv a svobod? Ptám se vás na to, protože jste signatář Charty 77 a máte s tím osobní zkušenosti. Nejprve bych řekl, že se domnívám, že vládní úřady, které mají tuto záležitost na starosti, tak pracují a zdá se, že ta práce je i občas vidět. Problém je, když tu jejich práci narušují nejvyšší státní představitelé. Hlavními šiřiteli dezinformačních kampaní jsou státy Ruská federace a Čínská lidová republika. Jsou to státy, které mají státní propagandu. Jsou jim podřízena v Rusku hlavní média, v Číně téměř všechna média. A zejména v Číně jsou tato média zapojena do povinnosti posilovat význam vlády komunistické strany Číny. To znamená, první úloha je všechny negativní zprávy, které by mohly moc čínské komunistické strany oslabit, potlačit. A za druhé, dnes šíří podporu této strany a jejího vlivu nejenom v Čínské lidové republice, ale i daleko za hranicemi. Podobně si počíná ruský režim. A je smutné, že v čele našeho státu jsou lidé, kteří nastupovali jako demokratičtí politici a kteří, jako třeba prezident Zeman, na počátku zcela odmítali jakýkoliv vliv komunistické propagandy a komunistů. Miloš Zeman nastupoval jako otevřený antikomunista, podporoval vstup České republiky do NATO a do Evropské unie a pak najednou obrátil a nyní se stává podporovatelem a šiřitelem čínské propagandy. Děkuji. Teď bych se vás zeptal spíš takový osobnější věci, ale je to spojený i se současnou situací, nejenom, nemyslím tím jenom teda současnou pandemii, ale obecně podivný stav, kde nám tady v podstatě po 30 letech ta demokracie pořád nějak nevyrostla. Nemrzí vás, že strana ODA
Neslyším vás. Aha, nemrzí vás, že ODA jako strana v podstatě zanikla, protože byly tam velice významné a výrazné osobnosti. Já jsem tuhle tu stranu těsně vlastně po vzniku a nějakou delší dobu ji podporoval, protože jsem v ní viděl, řekněme z mýho pohledu, reálnou cestu, kam se a jak se vydat. A vím, že to celé dopadlo z mého pohledu hrozně divně. Jaký je váš názor na tohle skončení ODA a jestli nechybí opravdu strana se stejnýma, řekněme, morálníma kvalitama, jako byla ODA ze začátku? Já jsem přesvědčen, že ODA jako první politická strana již v prosinci roku 89 nabídla propracovaný reformní program, který z velké části uskutečnila. Shromáždila velké množství významných osobností, rektorů, ekonomů, lidí z kultury, lékařů a podobných lidí, jaké se od té doby žádné politické straně nepodařilo dát dohromady. ODA skončila na neshody ve vedení strany a na neschopnost řešit svůj volební dluh 45 milionů z voleb 92 a také na to, že se pokoušela tento dluh vyřešit, když to tak řeknu, neetickým způsobem, nikoli protiprávním. Mrzí mě, že dnes program ODA si osvojili z větší či menší části některé strany, které jsou nyní v opozici, a dvojnásobně mrzí, že tyto strany nedokáží nalézt nějakou půdu, na které by úzeji spolupracovali. Jsem přesvědčen o tom, že existuje v naší zemi poměrně silný potenciál, voličský potenciál, který by umožnil těmto stranám zvítězit, pokud by se sjednotili. A toto je, myslím, prvořadý politický úkol. Ve chvíli, kdy protější strana se snaží obrátit naší zemi od Evropské unie, od NATO směrem na východ, tak to spojenectví by možná mělo být i širší. Mělo by možná zahrnout i ODS, pokud by ona zmírnila svoji protievropskou politiku a možná i další. Samozřejmě počítám v to i KDU-ČSL. V tomhle s váma absolutně souhlasím, ale bohužel to neustále vnímám jako věc, kterou díky vlastnímu egu někteří lidé v těch stranách nejsou schopni udělat. Pak je zde ještě jedna možnost vytvořit široké politické hnutí, které by tyto strany vystrašilo, že přijdou o své preference a zároveň jim nabídlo možnost kandidovat na společné kandidátce. S touto myšlenkou si taky zahrávám, ale narazil jsem na jednu obrovskou bariéru a tou je mediální prostor. Protože současná vládní koalice, potažmo samotné hnutí ANO a buďme konkrétní, Andrej Babiš, ovládá většinu médií v republice. Ne každý má Facebook a jak se dá bojovat s takovým masivním mediálním tlakem, respektive proti němu, když řekněme 70% lidí se vůbec nedozví nic jiného než to, co se dozví z televize Prima, z televize Jaromíra Soukupa, a nebo z Blesku dnes, že? Myslíte si, že
nějaká cesta, jak proti této, já to osobně to považuji za velkou dezinformační válku, jak proti tomu bojovat? Já se domnívám, že stále ještě existují svobodná média, která mají poměrně široký zásah. Ale ani na tato média nemusí být nově vzniklé hnutí po vzoru třeba Občanského fóra příliš vázáno. Milion chvílek pro demokracii ukázal, že pomocí mailů a mailové komunikace lze dosáhnout téhož. A dokázal nejenom na Letenskou pláň přivést přes 200 tisíc lidí, ale dokázal se rozšířit i po celé republice. I když v některých částech republiky těch lidí, kteří se takto angažují, je poměrně málo, ale myslím si, že se jejich počet bude rozrůstat. A pokud by podobným způsobem postupovalo nějaké nové demokratické hnutí, tak se domnívám, že ani masivní propaganda z těch médií ovládaných oligarchy by jim v úspěchu nedokázala zabránit. Děkuji. A teď bych se vás zeptal, jak vlastně prožíváte teďka ty všechna ta omezení, které jsou. Máte na tom, zhledáváte na tom nějaký plusy, nějaký mínusy, v čem vás to omezilo a co vám to naopak třeba, v čem vám to otevřelo nový prostory na něco, na co jste dřív neměl čas? Já to prožívám, tuto epidemii a celkem spokojeně, protože už na jejím začátku jsem se odsunul s manželkou do dobrovolné izolace, kde se nám v celku líbí, jsme v přírodě, už vlastně 3 neděle. Děti, kteří pobývají poblíž, nám za dveře nosí nákupy a já chodím na procházky a můžeme v celku v klidu pracovat. Samozřejmě je doba postní, kdy člověk má přemýšlet o svém životě a o základních hodnotách, kdy má činit pokání. No a tomu ta karanténa vlastně přispívá. Přispívá tomu i také určitá obava z toho, že náš život je konečný. A právě to bych řekl, že se do doby postní velmi hodí. Samozřejmě, že mě chybí ty společné akce, na které jsme byli zvyklí. Děti vídám z povzdálí, vnoučata vídám také z povzdálí a nemůžeme navštívit ani bohoslužby v kostele, což mi chybí nejvíc. V tom případě bych vám doporučil online vysílání Pastoral Brothers. Dnes zrovna vysílali bohoslužby živě na internetu a je to sice Československá církev bratrská, mám pocit, že je to, ale bohoslužby to jsou a jsou zajímavé. Sdílím, protože... Já poslouchám bohoslužby nejenom katolické, ale i evangelické a československé vždycky s velkým potěšením a divím se, jestliže se něčemu divím, tak je, jak se vlastně tyhle ty církve bezděčně dokázaly zblížit, i když samozřejmě některá konfliktní témata stále přežívají. Měl bych ještě jednu otázku. Janek Kroupa je váš syn, předpokládám. Ano. A chodil jste někdy na rugby, protože Janek byl, kromě toho, že je špičkový investigativní novinář, tak byl skvělým hráčem rugby klubu Slavia Pražského. Já jsem byl na rugby jednou se na něj podívat. Vím, že jeho tým získal nebo zvítězil na mistrovství republiky. Ale musím dodat, že Janek utržil
při jednom zápase úraz s kolenem, lékaři mu nedoporučili dále pokračovat, tak se přeškolil na jezdce a před asi 2 roky zvítězil na mistrovství republiky v jízdě na 120 kilometrů. Loni jel v Anglii 160 kilometrů a také dopadl vlastně nejlíp, jak Češi dopadli v historii. A jezdce čeho? Na koních. Na koních, aha. Takže z rugby posedlal na koně. No a když už jsme u Janka, chtěl jsem se zeptat, neměl jste někdy obavy o jeho zdraví a život, protože jeho reportáže byly a jsou neustále opravdu se pohybují v odhalování obrovských špinavostí a problémů a nemyslím si, že by pro rodiče tohle to byl příjemný pocit. Nejhorší to bylo, když dělal válečné reportáže z války v Iráku, kde přímo prošel frontou a natáčel, jak spojenečtí vojáci obsazují Basru, tak to se přiznám, že jsem měl opravdu veliký strach. Potom jsem měl veliký strach, když byl v Afghánistánu a dostal se také na frontu. No a když potom byl už ve středním věku, tak jsem doufal, že se vrátí domů a bude natáčet reportáže o tom, jak pěstovat stromy na zahrádce. No, nejsem dvakrát šťastný z toho, že odhaluje opět různé praktiky mafiánů a podvodníků a že si v těchto zločineckých kruzích nadělal spoustu nepřátel. No, ale to už je věc jeho profese. V poslední době začal psát scénáře televizních seriálů, tak já držím palce, aby se toho držel a pokračoval v tom úspěšně nadále. Děkuji vám moc za rozhovor. Na závěr bych vás chtěl požádat, jestli byste měl něco, co byste chtěl lidem sdělit, nějaký poslání, nevím, jak to nazvat správně. Já jsem velice špatný moderátor, já jsem jenom takový technik, ale prostě co byste lidem popřál a co byste třeba si přál, aby lidi dělali? Už jsem se o tom zmínil i v tom rozhovoru. Takovéhle situace, kdy je člověk konfrontován s nebezpečím a s koncem svého života, jsou příležitostí o tom životě přemýšlet a přemýšlet o hodnotách, pro které tady žijeme. A ať jsme mladí, starší, anebo velmi staří, to nejlepší máme před sebou. A s tímhle vědomím máme k takovým událostem přistupovat. Takže děkuji vám moc. Popřeju vám, ať všechno v tady tuhle dobu zvládnete bez jakýchkoliv problémů, ve zdraví a v pohodě. A budu se těšit někdy příště třeba na jiné akci, kde se budeme moc vidět nejenom na dálku, ale i osobně. Tak já přeju vám a všem krásnou karanténu se šťastným koncem. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou.